Městská policie Hradec Králové připravila opět po roce pro děti z hradeckých škol dětský den. Na školáčky čekala řada zajímavých ukázek. Městská policie uspořádala již 9. ročník dětského dne. Má název Hradec Králové bezpečné město, protože děti se zde můžou seznámit se složkami integrovaného systému, jako je vojenská policie, státní policie, ale i záchranná služba, hasiči nebo městská policie, která je i pořadatelem. Každý rok nám navštěvuje dětský den 4,5 tisíce dětí a děti tady mají spoustu her a zajímavostí. K vidění byl i velmi atraktivní seskok parašutistů. Tisíce dětí si den plný zábavy i zajímavých informací užívaly. Mně se tady líbilo, že to tam byly hezký psy a ještě tam byla hezká trampolína a všechno možný. Mně se líbily ty balonky. A byli jste taky na skákacím hradu? Aha. Městská policie Hradec Králové za pomoci dalších partnerů pořádala dětský den už po několikáté. V tradici těchto dnů chce pokračovat i v dalších letech.